5, 4, 3, 2, 1. Jedem, pravá 6, 8, klouzavá tyč. Váže levá 3. Váže pravá 1. 100, levá 1. 80 horizont, full středem 100%, 250. Levá 2, tač, pokračuje levá 1. Váže pravá 2, 50, pravá 3, 3, klouzavá 100, retardér, pravá 4, levá 5, pravá 3, open 5. 40, odboč, pravá 4, široké. 40, odboč, pravá 4, široká 200. 200, pravá 6 za gumu. 30, odboč, levá 8, vykruž. Pravá 6 za gumu. 30, odboč, levá 8, vykruž. Váže pravá 2, 3. Hned levá 8 za gumu. Nadjeď do trávy. 50, pravá 1 přes horizont. Váže levá 1. 100, pravá 4, tač. 80, horizont. 50, pravá 3, 3. 50, 2, levá 6, 8, tyč. Váže pravá 4, 5, tyč. 100, pravá 2. Horizont. 40, levá 3, 3 minus dlouhá. Pravá 2, horizont 40, levá 3, 3 minus dlouhá. 60, pravá 3, kat. Váže levá 4, 5, tlač. 200. 200, horizont full. 100, pravá 2. 100, pravá 2. 150, pravá 5, tyč. 150, pravá 5, tyč. 100, levá 2, 3. Probrzdí, hned. Odboč, pravá 6, 6. Levá 2, 3, probrzdí, hned. Odboč, pravá 6, 6. 50, levá 2. 50, pravá 3, minus tač. 50, klouzavá, levá 4, minus pozor. 80, brzda. Horizont. Levá 4, 5, pokračuje, levá 4 do tmy. 50, pravá 5. Váže pravá 4. 30, klouzavá, levá 6, 8, utahuje. 30, klouzavá, levá 6, 8, utahuje. 30, pravá 4, 3. Váže pravá 3. Váže pravá 4, 4. Váže levá 6, 8, 8, utahuje. Levá 6, 8, 8, utahuje. 30, pravá 6, 8, utahuje. Váže levá 4, minus. Bude 100, odboč, levá 6, 8, uvnitř, povědouska. 150 do tmy. Levá 3, minus. Klidně zrobil. Levá 3, minus, váže pravá 4, 4, 3. 80, brzda. 80, brzda, levá 2, 5, přesně na most. Sklidni to na ten most. Kopne do levý 3. 60, pravá 5, 4. 50, pravá 2, kat. Váže levá 2 plus, váže pravá 2. Váže levá 1. Váže pravá 1. Váže pravá 2. 100, pravá 1. 100, levá 2, 3. 50, pravá 1. Váže pravá 3. 100, levá 2, 3. A bude 100, pravá 8 do úzká ručka. 100, pravá 8 do úzká ručka. Bude 50, levá 1. Váže pravá 1. 80, retardér, pravá 2. Levá 6 za gumu, pravá 4. Pravá 2, levá 6 za gumu, pravá 4. 80, horizont. Do levý 2, 2.